Jsou to všechny strakatý, který jsou v téhle řadě presek a nejsou povolený žluto-černý, protože to je cesta vedle. Bylo, viď? Jo, tak já myslím, že se lezlo všem celkem pěkně. Cesty byly dobrý, děkujeme staviteli cest. Účast byla slabá, no, to nás teda mrzí. Ono, je to daný hezkým počasím venku, takže bohužel. Příště dříve. Příště musíme dříve, no, vybrat termín, až bude pršet.